Hraní na kytaru ve virtuální realitě jsem si už párkrát vyzkoušel. Poprvé u hry Unplugged Air Guitar a poté v Into the Radius. Pocit toho, že hraj na skutečnou kytaru, se ovšem u mě nedostavoval, zatímco piano na tom bylo u spousty her lépe. Hlavně v Half-Life Alyx, ale příjemně překvapil i Resident Evil 8. V tomto videu jsem se tak rozhodl ukázat, jaké hraní na kytaru ve virtuální realitě. Byť to není na virtuální kytaru, ale na tu skutečnou. Může to sloužit aspoň jako ukázka toho, že i s VR headsetem na hlavě můžete celkem normálně fungovat, a to když si zapnete pass-through. V ten okamžik se vám snímá skutečný svět externími kamerami daného VR headsetu, kdy PSVR 2 zaznamenává černobílý obraz, zatímco Quest Pro či Pico 4 už barevný. Schválně, jestli někdo z vás pozná, z jaké hry je song, který tady hrají. Tak zase příště u nějakého dalšího videa z virtuální reality.